kvalifikační čas si připsal a přichází Filip Mareš! A nechal na tobě tvůj výběr. Tak nějak si mi podpultově říkal, že nevíš, jestli si vybereš číslo jedna. Já to ve střední startovní pozice. Filip Mareš, dámy a pánové! Erik Seiss a jeho výběr pozice. Simon Wagner a jeho výběr pozice čtyřka. Vyber si pozici, ta dvojčička je tam pořád. Dobrý přítezký květku, obrovský aplauz, dobrý přítezký. For your choice, for your vote. Chris Ingram, pozice číslo 6. A obrovský aplauz pro tohle Brit. Pánové Jan Kopecký a teď je čas pro jeho výběr. Co by měl výběr? Povídejte. 10! Ha ha ha.